Dobrý den. Jak už to u mě tak bývá, tak dostávám mraky dotazů na různá témata. Jedno z těch témat je také podnikatel Pavel Buráň. Nemusím zde sáhodlouze popisovat, kdo to Pavel Buráň je, protože stačí, když si zadáte jeho jméno do vyhledavače, dáte si k tomu jenom podnikatel, to bohatě stačí, a vyskočí vám hromada informací. Hromada informací o člověku, který začínal vydělávat peníze už za totality. První jeho kroky s výherními automaty byly před rokem 89. Potom opravdu chytil příležitost za pačesy, jak se říká, a po 90. roce rozjel podnikání tak úspěšně, že se z něho stal miliardář. Myslím si, že tak to můžu obecně říct. Je to člověk, který samozřejmě působí na lidi všelijak. Někteří ho chválí, někteří mu závidí, někteří ho pomlouvají, tak jak to bývá. Jasné, jasné, naprosto jasné je to, že je to úspěšný podnikatel, je to úspěšný člověk a vydělal svým podnikáním tolik peněz, že si může dovolit de facto cokoliv, ale to sebou samozřejmě nese i různá rizika. Zase nemá smysl, abych popisoval do detailu, co se všechno Pavlu Buráňovi stalo, ale pokusím se vám tady ozřejmit zvláštnost toho případu a pokusím se vás navést, kde se podíváte, co si najdete, ale to zásadní vám řeknu. Takže začněme s tím, že teď ten největší problém, který kolem Pavla Buráňeho vznikl, byl jeho únos v roce 2014. Všimněte si, bavíme se o roku 2014. Pavel Buráň měl firmu, kterou měl de facto s podílníkem, když začínal po 90. roce, tak aby mohl rozjet firmy, tak měl člověka, který měl určitý finanční kapitál a mohl s Pavlem Buráňem rozjet podnikání. Jaké byly poměry vlastnický a jaké byly poměry ve firmách, to je úplně nepodstatné. Podstatné je to, že pan Novotný s panem Buráňem měli společné podnikání. Každý měl trochu jinou představu o tom podnikání. Pan Buráň to popisuje nějak, pan Novotný to popisuje nějak. Z pohledu pana Buráně je to tak, že pan Buráň byl ten svědomitější podnikatel, ten, který peníze používal na rozvoj firmy, ten, který ty peníze nevyhazoval. Pan Novotný je ten druhý typ podnikatele, který peníze, které vydělával, de facto se spíše vezl v těch firmách, tak ten ty peníze rozhazoval, utrácel, nakupoval. Ale to je každého věc. Každý jsme nějaký, ať si každý dělá, co chce. Problém nastal v momentě, kdy pan Novotný prostě se choval nějak nestandardně a domluvili se s panem Buráňem na rozchodu. Pan Buráň zase jenom o tomto rozchodu bych mohl natočit dlouhé video. Ale já to zkrátím, aby to bylo všechno pro vás takové pochopitelné, jednoduché, a vy si všechno dohledáte, jednoduše. Takže došlo k tomu, že pan Buráň nechal pana Novotného de facto odejít z firmy, řekněme to takhle jednoduše, a domluvili se na tom, že pan Buráň bude panu Novotnému vyplácet jeho podíl postupně. Postupně po několika let, kdy ta firma bude dál prosperovat, vydělávat, tak pan Novotný z této firmy bude dostávat své odstupné tak dlouho, až se zaplatí určitá částka. Je třeba říci, že zde jde o docela slušné peníze, pro někoho nepředstavitelné, pro někoho normální, ale jde o 100 miliony. Takže to jsou už velké peníze pro většinu normálních lidí, jsou to peníze nepředstavitelné. Takže jedná se o stovky milionů, které pan Buráň měl panu Novotnému postupně zaplatit.
Mezitím ale došlo k tomu, že se změnily zákony a zákony vlastně neumožnily firmě, která vydělávala dříve obrovské peníze, aby vydělávala dále tyto obrovské peníze, a tato firma začala vydělávat mnohem méně. Což znamenalo, že pan Buráň nemůže splnit závazek, který by měl splnit, pokud by firma vydělávala to, co měla původně vydělávat. Myslím si, že takto je to taky jasné, srozumitelné. Došlo k nějakým dohadům, došlo k nějakým domluvám, nakonec celý případ vyvrcholil únosem. Únosem, který se stal v roce 2014. Podle toho, co všechno o tom vím, podle toho, co jsem četl, mluvil jsem s lidmi, dostával jsem různé informace, tak se mělo odehrát to, že Pavel Buráň měl jet autem, byl zablokovaný autem s policisty, jestli se nepletu, tak tam buď to dva nebo minimálně jeden člověk byli převlečeni za policisty, zastavili ho, nestandardně po něm požadovali nějaké úkony, nakonec to skončilo tím, že ho přepadli, řidič seděl, pan Buráň byl jako řidič, že ho seděl, tito tři lidé ho tedy přepadli, hodili mu na krk šňůru, lano, to je jedno. V tom případě je taková zvláštní věc, kdy se soudy opírají o to, jestli šlo o provaz, nebo o lanko, nebo o co. Víte, to je tak vlastně marginální, tak nepodstatný, tak hloupý. Ale tady vidíte, jak opravdu justice dokáže využít cokoliv, co se jí hodí, lidově řečeno, do krámu. Ale já to trochu zkrátím, protože je to opravdu nadlouho. Vezmu to tak, jak jsem říkal. Takže Pavel Buráň byl unesen, odvezen do domu manželů Novotných, kde byla paní Novotná, pan Novotný, tam byl napájen alkoholem, donucen podepsat smlouvy na to, že za ten dluh, který teda pořád má vlastně u pana Novotného, že mu má splatit část firmy postupem času, takže za ten dluh bude ručit osobním majetkem, což je samozřejmě nesmysl, žádný podnikatel nic takového neudělá, to je hloupost. Takže pan Buráň tedy dobře, pod nátlakem podepsal, závěr byl takový, že manželka pana Novotného, Jarmila Novotná, pana Buráně odvezla domů. To je takové zvláštní všechno, že? Ale takto se to údajně odehrál. Pan Buráň samozřejmě, když přišel domů, tak šel na policii, všechno nahlásil, policie začala vyšetřovat, zjišťovat, a došlo k jasnému závěru, že zde došlo k únosu, k vydírání. Nebylo se o čem bavit, policie všechno zadokumentovala, byli zde tři únosci, byl zde pan Novotný, paní Novotná, poškozený pan Buráň. Došlo k soudu, u krajského soudu, a krajský soud vynesl rozsudky docela jednoznačné. Pan Novotný 8 let, paní Novotná 5 let, dva únosci po 7 letech a třetí únosce byl osvobozen s tím, že se nepodařilo prokázat, že tedy se dopustil trestného činu. Řekněte, jako dobrý, nechme to plavat. Odsouzení se odvolali, vrchní soud v Olomouci případ vrátil krajskému soudu do Zlína, do šetření a k doplnění dokazování. Krajský soud ve Zlíně doplnil, udělal, co chtěl vrchní soud a změnil rozsudky. Pan Novotný místo 8 let 7 let, paní Novotná místo 5 let 4 roky. A teď pozor, a únosci osvobozeni. Únosci osvobozeni, protože podle zásady in dubio pro reo, tedy v pochybnostech, musí soud rozhodnout v prospěch obžalovaných, tak únosci byli osvobozeni. Pan Novotný s paní Novotnou se opět odvolali. Celý případ přichází zpátky k vrchnímu soudu do Olomouce. Vrchní soud v Olomouci
znova vrací celý případ krajskému soudu do Zlína, ale s přípisem, že je potřeba se zaměřit právě na institut in dubio pro reo a vlastně nabádá, navádí, nařizuje, řekněte tomu, jak chcete, krajský soud, jak má rozhodnout. Krajský soud na tomto podkladě znova prošetřuje věc a vynáší osvobozující rozsudky, všichni jsou osvobozeni, ale ne podle zásady in dubio pro reo. Pan soudce přímo říká, že je si jistý, že je přesvědčený, že se to stalo tak, jak původně věc odsoudil, je si jistý a je přesvědčený, že tři únosci, které osvobodil už v minulém rozsudku, se dopustili únosu, ale že musí prostě akceptovat právní názor vrchního soudu a obžalované zprošťuje viny. Ale pozor, právě na tom je to zvláštní, ne na podkladě in dubio pro reo, ale došel najednou k závěru, že se nestal vlastně žádný trestný čin. Všichni, kdo máme podobné zkušenosti, tak nad tím jako jenom se pousmějeme, ale pro zúčastněné to je samozřejmě někde úplně jinde. Pan Buráň samozřejmě znova podniká další právní kroky, dostáváme se až k ústavnímu soudu, ale bohužel ty argumenty, které používají u vrchního soudu a u ústavního soudu, jsou naprosto neuvěřitelné. Já bych tento případ jako mohl jako dál popisovat opravdu desítky a desítky minut. Mě tam fakt jako zaráží to, jak se prostě soud detailně zabývá tím, jak to, že pan poškozený nedokáže rozpoznat, jestli šlo o špagát nebo o drát nebo o šňůru. Víte, to je něco tak neuvěřitelného. Takže vy sedíte v autě, za váma člověk vám hodí škrtidlo na krk a vy máte rozpoznávat, jestli to byl drát nebo špagát. Jako. Jo, to je naprosto nepodstatné, z toho se dělá podstatná věc. Je to naprosto neskutečný případ. A já jenom k tomu ještě chci říct to, že samozřejmě píše se to všude možně o tom, vy když si zadáte tento případ, dejte to do Google, vygooglujte, najdete tam hromadu informací, dát přesně se v tom budete orientovat. Pardon. Je tam zvláštní i třeba i to, že existuje knížka, jo, která o tomto případu také pojednává. Je to Zločiny bez zbraní, se to jmenuje. Ta knížka byla dokonce zakázaná právě kvůli případu Pavla Buráně, který v té knize je popisovaný. Tak se potom vydávalo druhé vydání bez toho a tak dále, protože se to různě opravovalo. Ale už jenom to, že je možné u nás dneska zakázat knihu prodávat, která už je vydaná. Přitom tam je jenom pravda o tom, jak soudy postupovaly, co dělali. Je tam popsaný ten průběh, co se vlastně stalo. Je to naprosto neuvěřitelné, ale jak já tady rád říkám, v této zemi je možné úplně všechno, i to nemožné. Jako možná řeknete, že si z toho dělám legraci, ale nedělám. Beru to naprosto vážně. Víte, tam jsou další a další věci, kdy do toho přichází jako lidská tragédie, kdy v průběhu tohoto celého procesu a tohoto řízení a všech těch dokazování se zastřelí se manželka pana Buráně, která má vlastně dceru malou, mají spolu dítě, že jo, a ona se zastřelí. Do toho se mi začne ozývat strašné množství lidí s tím, že mi začnou vykládat, že tak to nebylo, že to je všechno jinak, že paní Buráňovou zastřelila mafie. Pak se dozvíte, že to vůbec není pravda, že paní Buráňovou zastřelil pan Buráň. Pak se dozvíte, že to ne, že teda se zastřelila sama. A teď jako vidíte, co mezi těmi lidmi v tom místě bydliště koluje za fámy. Teď se mi začínají ozývat různí lidé a začínají mi to popisovat, že to je všechno zase jinak. Do toho vím teda opravdu, že spolek Šalamoun stojí na straně pana Buráně, ale potom je tady další skupina lidí, která tvrdí, že to je přesně opačně. Je to o tom, že jsou tady úplatky, nejsou tady úplatky, kdo koho uplácel, neuplácel.
Ten případ je skutečně hodně zvláštní. Já vám všem doporučuji, vygooglujte to, podívejte se na veškeré dostupné materiály, na rozhovory, na časovou posloupnost, co se v tomto případu všechno stalo. A jsem fakt zvědavý, co si o tom budete myslet. Je mi jasné, že dostanu obrovské množství různých informací a bude tam nějaký komentářů a každý to bude vidět nějak jinak. Znova říkám, je zvláštní, kdy policie případ vyšetří, je to jednoznačné, soud rozhodne, jednoznačně není se o čem bavit. A potom po zásahu prostě vrchního soudu se to začne najednou teda nějak jako smršťovat, najednou tedy lupiči nejsou lupiči, pardon, únosci nejsou únosci, je třeba postupovat podle in dubio pro reo, což já samozřejmě jsem zastáncem toho, aby všichni postupovali podle in dubio pro reo. Bohužel se to nepoužívalo dřív vůbec. Dneska to začíná pomaličku, jako začíná to jako fungovat, ale jako je otázka, jestli v prospěch toho práva, anebo při zneužívání toho práva, což je jako taky hodně zajímavé. Jo. Jasné je to, že pokud jsou pochybnosti, tak člověk nesmí být vůbec odsouzený. U nás tohle to nikdy neplatilo. Tady prostě justice pochybnosti nikdy neměla. Přestože byly obrovský, tak justice to věděla, protože soudci jsou víc než Bůh a hotovo. Takže já to dneska uzavřu tím. Mrkněte se na tento případ. Podívejte se, přečtěte si, poslechněte si. A samozřejmě zpětná vazba od vás pro mě bude zase dalším podkladem pro to, abych natočil další pokračování a uvidíme, co s tím bude nebo nebude. Mluvil jsem s několika novináři, všichni mi říkají, ano, my ten případ sledujeme, ale víte, ono, tam je to takový, tak zvláštní. Tam my nevíme, kdo koho přesně uplatil. My si jsme jistí, že tam ty úplatky proběhly, ale policie na začátku vyšetřila, tak by to mělo být. Ale teď je to tak, že nevíme. A v tom případě se dostáváte do zvláštní situace, kdy čeští novináři a lidé, kteří v tomto biznise pracují, mají vždycky jasno a neváhají napsat i lži a obracejí pravdu v nepravdu a opačně. A tady v tomto případě, když s nima mluvím, tak vidím, jak jsou opravdu, řeknu to úplně česky, připosraní, jak se bojí do toho šťárat, bojí se do toho zasáhnout, bojí se do toho vlítnout, protože ten případ je prostě divný. A tím bych to pro dnešek ukončil. Mějte se pěkně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.